Já jsem si užila náramně, myslím si, že vlastně po tom, co jsme hráli ten turnaj, tak jsme se určitě všichni zlepšili náladu. Čekali jsme vlastně, že se nám konečně vrátí ta zimní sezóna, že po tom, co jsme vlastně makali na pálce, tak se konečně v těchto zápasech ukázalo, že umíme pálit tvrdé odpaly a dokázali jsme hrát i hezky pole, které se nám moc nedařilo na tom turnaji, co byl. A já jsem si naprosto užila ty první dvě výhry, s kterými jsem určitě počítala, protože si myslím, že tento soupeř určitě patří mezi naši lepší. Určitě co se týče těchto dvou zápasů, tak jsem počítala s výhrami, protože myslím si, že Čechy patří mezi soupeře, které máme na to porazit. A určitě jsem ráda, že se tak stalo, že jsme si trošku zvedli sebevědomí po tom turnaji a jsem ráda, že dopadlo všechno tak, jak jsme si vlastně stanovili. Tak já určitě čekám, že si to půjdeme užít a že to nebude vypadat tak, že si řekneme, že to je silný soupeř a vzdáme to na začátku. Myslím si, že si to budeme užít, využít všechny možné síly, co máme a zkusit uhrát aspoň jeden zápas, pokud to bude možné a každopádně stojí užít. Určitě.